Dobrý ráno. Dobrý ráno, Johanko. Včera si mě vyhnala na ten tenis, jak jsem zpíval. Vstávej, vstávej, táto míč a pálky na kolo nakláde, jo. A dneska jsem teda ale tady vody, protože třeba byl vítr a dneska není. Dneska je úplně krásně bez věcí a je teplo tady, jak to často bývá. Tohle je zde jako mnohem teplejší, než tam, kde bydlíš ty, jo, v Praze. Je daleko na jih, jakoby. A tak jsem bych chtěl říct, že ráno, no, než budeme jako trénovat, jo, tak bys si měla vždycky umejt, jo. Tak já si vždycky napouštím umyvadlo plný studený vody, jo, když tady jako první věc. A takhle tam stečím hlavu a foukám do té vody a koulím očima a hned jsem vzhůru, jo. No a když je někdy takhle teplo, jo, a chce se mi do vody ráno, tak tam na chvíli vlezu, přejdu na kole.